Dobrý večer, děti. Dneska tady máme díl Družstevní vajíčko. Družstevní vajíčko. Honzík otevřel kufřík a vzal si na sebe kostičkovanou košili, kterou směl umazat a na nohy si obul plátěnky. Babička mu zatím uvařila vajíčko na měko a Honzík se do něho pustil. Rozbil z kořápku a lžičkou je pomalu vyjídal. Přikusoval k němu kousek chleba. Vajíčko vonělo a tak mimo Honzíka na ně dostal chuť i punťa. Položil si hlavu na Honzíkovo koleno a olizoval se jen tak na prázdno. Honzík si toho všiml a zeptal se psa. Punťo, ty chceš taky? Puntiaš vyhl ocasem, stáhl uši nazad, jako když se směje a pruce se olízl. To znamenalo. Já mám hroznou chuť. Honzík tedy ulomil kousek chleba, přidal kousek vaječného bílku a podal sousto psovi. Punťa je spolkl najednou. Proč nekoušeš? Zlobil se Honzík. Musíš přece chleba kousat. Takhle, Honzík ukazoval psovi, jak se má kousat. Pes toho měl radost a vrtěl ocasem. Ale další sousto spolkl zase najednou. To je hltoun, řekla babička. Vajíčko mu nedávej, to je pro psa škoda. A teď dí Honzíku na zahrádku, je tam plno ovoce. Honzík tedy šel s puňťou na zahrádku. Sebral do košíku spadaná jablka, to nejhezčí, červeně malované, vybral pro sebe. Když se do něho zakousl, Punťa se na něj upřeně díval. Honzik mu tedy kousek jablíčka dal. Punťa ho chvíli převaloval na jazyku a pak ho vyprskl. Nechutnalo mu. Sladkou švestku kousal o něco déle a když mu Honzik domlouval, chtěl jí doopravdy spolknout. Div se přitom neudusil. Švestka se mu vzepřela v krku. Počkej, nepolikej, křičel Honzík. Zapomněl si vyplnout pecku. Pes kašlal a polikal švestku dál. Ani nevěděl, jak to Honzík s peckou vlastně myslí. Punťo, pecku ven, křičel Honzík a ukazoval psovi, jak má pecku vyplivnout. Ale Punťa v tom okamžiku u švestku spolkl i s peckou a znovu vrtěl ocasem, jako by se nic nestalo. Punťo, ty ani nevíš, co je to za pecka. Zdobil se Honzík, ale ne dlouho. Volala ho babička, aby sníšel do drůbe žárny. Honzík tedy šel a Punťa se hrnul za ním. Babička Punťu zahnala. Ty tu zůstaneš, řekla přísně. To by tak bylo, vyplašel bys všechny slepice. Punťa stáhl ocas a loudal se zpátky. Léhl si na zápraží a smutně se díval, jak se za babičkou a za Honcíkem zavřela vrátka. Babička a Honcík přišli náves a polní cestou vyšli až za poslední koníkovické domky. Teprve tam byla družstevní drůbežárna. Veliké pole ohradili drátěným plotem a uprostřed postavili nízké zděné kurníky. Byla jich dlouhá řada. Kolem nich chodila spousta bylých slepic. Když babička s Honzíkem otvírali dvířka, hemžilo se jim najednou něco rezatého pod nohama a tlačilo se to do drůbe žárny. Punťo! vykřikla babička a zlobila se tak, až se jí rozvázal šátek. Co jsem říkala? Hned půjdeš domů. Babičko, prosil Honzík, nech ho tady. Punťa si lehne u vrátek a dá pokoj. Bylo mu psa líto. No já nevím, nerada povolovala babička. Uvidíš, že nám tady něco provede. Bane, viď pu, Punťo, že ne, volal Honzík na psa. Punťa si zatím u vrátek opravdu lehl, na Honzíka se po psím způsobu zasmál a na babičku se podíval provinile. Babička vedla Honzíka dál. Ukázala mu vnitře kurníku, kde bylo čisto a světlo. Bydílka byla prázdná, slepice běhaly venku. Jenom na kukaních snášelo několik slepic vejce. Tady je hezky, radoval se Honzík. A babi? Co chceš? Proč jsou tu jenom bílé slepice? To je čistý chov, odpověděla babička. Hodně nám nesou a kuřata mají křehké maso. Z jedné kukaně vylétla slepice, krákala silně a polekaně se rozlížela. Vidíš, Honcíku, řekla babička, právě snesla. Je tu vajíčko, křičel Honcík. Já si je doma s ním, Honzík si dal vajíčko do kapsy. Bylo ještě teplé. Honzíku, to nesmíš, řekla přísně babička. Doma dostaneš vajíčko naše a tohle tady musí zůstat. To je vajíčko družstevní. A babi, ptal se Honzík, jak pozná, že je družstevní? Vždyť všechna vajíčka jsou stejná. Ale ty jeden, smála se babička. Drustevní slepice nejsou družstevní vejce a slepice u nás doma nesou vajíčka naše. Aha, řekl Honzík a dal vajíčko zpátky do kukaně. Ponťa zatím ležel pokojně u vrátek. Bylo by se nic nestalo, nebýt toho, že si Puntí všimlo několik slepic. Začali natahovat krk a křičet. Divili se, jaké zvíře tam leží. Punťovi byl jejich křik protivný. Zavřel alespoň oči, aby je neviděl. Slepice uslyšel veliký bílý kohout a hned se přihnal až k Punťovi. Začal se rozčilovat. ťapal kolem punti a trhal pernatým krkem. Ze zobáku mu vycházelo nepěkné skřehotání. Punťo to začínalo zlobit, ale přece jen se udržel. Obrátil se na druhý bok a díval se do plotu, aby neměl dotěrného kohouta na očích. Kohout si to vykládal jinak. Myslel si, že se Punťa bojí. Šel k němu ještě blíž a klovl Punťu do nohy. Punťa zavrčel a vyštěkl. Znamenalo to, kohouté nezlovně, dírači dál nebo na tebe skočím. Bílý kohout odskočil kousek dál, ale za chvilku byl u Punti znova. Klovl ho ještě jednou, tentokrát do ocasu. Punťu to zavolalo, ale už se neudržel. Zavrčel, vyskočil na všechny čtyři, roštěkal se na celé kolo a vrhl se na kohouta. Hned měl v tlapě plno bílého peří. Kohout zakrákal, že to bylo slyšet až ve vsi, a uhánil ke kurníku. Křídla roztáhl a nohama se sotva dotýkal země. Oči měl vyjevené a zděšeně skřehotal. V tom okamžiku vyšla babička z druhé žárny. Honzik se tlačil za ní. Babička hned uviděla, co se děje. Popadla k koště a hnala se na punťu. Pes na ní nečekal. Nechal kohouta kohoutem, Prudce se obrátil a oháněl k vrátku. Nechtěl se seznámit s babičným koštětem. Naštěstí se babička brzy udýchala. Byla už stará a psa dohonit ne nemohla. Babi, křičel Honzik, já dovedu punťu domů. Tak jdi, aj toho uličníka tady nevidím, zlobila se babička. Honzik otevřel vrátka a pustil punťu ven. Punťa schválně kýchal, aby se mu ze zubu dostala bílá pírka. Šlo to špatně a tak mu je musel Honzik vytahat sám. Punťo, ty nevíš, že je to družstevní kohout, domlouval mu Honzík. Kdybys to věděl, jistě by ho nechal na pokoji. Pestáhl uši nazad, vycenil zuby a zavrtěl ocasem. Byl asi rád, že toho protivného kohouta nezakousl na čisto. To by mu babička určitě neodpustila. Tak dobrou noc, milé děti.